Vítejte, už nevím u kolikátého vlogmas, protože jsem přestala počítat a přestala jsem o tom mít pojem. Ale tohleto je pátý? No nic, je to taky způsobeno tím, že jsem vydala zatím jeden jediný vlogmas a žádný další zatím nevyšly, protože prostě neúplně mě kapacitu, energii, cokoliv na to stříhat nebo vydávat. Ale ten druhý už je poměrně hotový, takže bychom to aspoň dneska mohlo povíst a snad to nějak v průběhu doženu. Ale teďka těch posledních pár dní mi bylo hůř a včera už bylo docela dobře, dneska ještě líp. Takže já myslím, že od dneška už se mi to bude dařit o mnoho lépe. Určitě mi můžete do komentářů napsat, jaký jednodenní kalendář máte vy. Takže musím najít pětku. Tamhle. Tam bude má sílko. Tady ho máme. Tohle je máslo arašídy a belgická čokoláda. To bude skvělý. Já vám dám potom vědět, jak to chutná, protože tady ten jsem ještě měla. Já už jsem udělala svou veškerou ranní rutinu. Nasnídala jsem se, převlíkla a všechny tady se děje prostě ráno. A taky jsem si protáhla krk, protože jak víte, to už říkám se na to u každého videa, prostě s ním problémy, tak si ho každý ráno protahuju a hrozně hýbávám. Abych ty problémy co nejvíc zredukovala a měla jich méně tak dále. Video už je dostříhaný, takže teďka to jenom vyexportuju, hodím na YouTube, dopíšu k tomu nějaké věci do toho YouTube a prostě musím tam nějaké věci zkontrolovat, dřív než to tím YouTube projde. A pak už jenom to miniaturu a vydám to. Celý den jsem se vám moc neozvala, protože jsem neměla ani důvod se vám ozývat, protože jsem se probudila docela pozdě. Pak jsem si četla a dělala jsem nějaké tvrdé věci, pastelkůňky. Jsem se snažila stínovat, což vůbec nejde a tak dále. A pak jsem tady stříhla to video a to je vlastně všechno. Pak vlastně jsem si ještě organizovala fotky za poslední měsíc. A to je asi úplně všechno, co jsem dělala. Ještě furt jsem dokoukávala to starý Stardance, ty poslední dva díly. Minule, včera jsme ho stihli, ale to předtím ještě ne. Teďka jsem teda zasedla ke škole. A řekla jsem si, že bych mohla se podívat na fyziku, protože tam mi vůbec nejde a prostě snažit se jí pochopit a udělat několik příkladů a tak, ale přišla mikulášská nadílka. Před ten rok jsem teda měla jít já společně s Mikulášem a Čertem a já bych byla anděl a chodila bychom po těch domech se malýma dětnama. A bohužel to nevyšlo, protože pochopitelně jsem teďka zavřená. Takže to mě docela dost mrzí, protože bychom se to podle mě užili, byla by sranda a navíc je to poprvé, co bych to dělala, nedělala jsem to ani na základce, když jsme byli deváťáci, protože byla korona. Teďka mi to taky nevyšlo, takže třeba příští rok, ale dostala jsem nadílku od maminky. Jsou tam takhle preclíky a jsou obalení v třech různých vlastně polevách. Ta jedna je mléčná čokoláda, potom je tam hořká čokoláda a pak je tam karamel a bílá čokoláda. Kombinace sladký a slaný, to bude hrozně dobrý. Tak a pak tady máme pytlíček. Můžete mi napsat vy, jestli třeba furt dostáváte něco od rodičů nebo od kohokoliv, přestože už nejste úplně malí děti k Mikulášovi a pokud ne, tak si to nějak zařiďte nebo si to kupte sami, protože pak říkám, a nemusí to být sladkosti, prostě to, co vás potěší, protože prostě ten kousek toho dítěte si nemůžete nějak jako vzít, nebo já bych se rozhodně vzít nechtěla. Mléčná čokoláda, tahle je oblíbená, fakt dobrá a I love it. Jakoby já mám ráda hrozně mléčnou čokoládu, ale dáte si jeden kousíček a jste plný. A přeslazený většinou. A hlavně mléčná čokoláda je dobrá, ale Milka prostě není mléčná čokoláda, to je jenom nějaká hmota. Tohle je ale skvělá. Normální mléčná čokoláda. No nekeci. Tohle je normálně vykrajovátko. Na perníčky nebo nějakýkoliv cukroví. Ve tvaru kočky. To je úžasný. Teda, myslím si, že to nebude moc praktický, jak je velký to vykrajovátko, ale yes. Myslím si, že tenhle rok budu jenom sami kočičí perníčky. Já jsem jednu dobu hrozně nenáviděla tatusky a pak jsem se je naučila jíst. Neptejte se mě jak.
toho jsou nějaký 100% bombony, jako vyloženě z ovoce. Pár dobře. A je to jahodový. Jo, to pak ukážu i z detailu, mám to pořádně fotím, ale to je tak ostrý, že se normálně budeme to použít. Další jablíčka, no tak jako na to mám hroznou chuť po těch minulých. A budu se vládat. Tady připadám, že jediné, co tady dělám v poslední době, jsou jenom unboxingy, ale já jsem z toho nadšená a doufám, že to jako neberete jako nějaký vychloupání, protože jestli jo, tak se moc omlouvám a pokud vás to nutí být závistivý nebo cokoliv, tak to přeskočte. Akorát je to jako vánoční dárek, jo, to je roztomilý. A tohle je skvělý, to je takový ten, taková ta čokoláda s bublinkama. Je to čokoláda uvnitř, máte čokoládu taky, ale bublinku takovou jako pěn. Půjdu pomalu na večeřet, ještě předtím tady dodělám pár příkladů, půjdu se na večeřet a pak budu ještě mlát na pádlo dneska. Mohl bych mohla dokončit ten obraz, nebo já ho dokončuji celou dobu, ale už se tak dostat jako do 3/4 toho obrazu. Aspoň budu mít jeden dárek k Vánocem hotovej, protože zbytek jako nevím, jak pořídím. Dobře, chtěla jsem možná ještě něco říct, ale nejsem soustředěná na to, mě hrozně štve a nechci jsem to přeostřovat, takže opa. Teďka stříhám právě tenhle ten vlog, tenhle pátý vlogmas a je 15. prosince, 10 dní pozadu. Jak jste si určitě všimli, tak ty videa nestíhám vydávat každý den. Nebo já bych to asi to vždycky stíhala spíš, je to takový i pro mě dost náročně se natočit, na to se stříhat a tak dále, nejsme to vůbec zvyklá a připravená a proto bych se k tomu chtěla takhle vyjádřit i ve videu pořádně k tomu takhle ke konci, protože k tomu moc není čas a vždycky to sice píšu dolů do popisku toho videa, ale vím, že se to většina lidí asi nečte, takže jsem jenom chtěla říct, že se vám všem moc omlouvám, že ty videa takhle prostě nestíháme, že takhle nevycházejí, ale že bych asi všechny vydala, nebo bych je případně dělala tak po dvou dnech a vydávala teďka postupně, nebo víckrát v jeden den, anebo teďka začít postupně to vydávat s tím, že by to přesáhlo po Vánocích, prostě je tu několik možných scénářů, tak kdybyste mi dali vědět, tak bych byla moc ráda, protože potom budu vědět, jak dál postupovat a jak to třeba editovat, protože ty videa prostě nebudou moc dlouhý, budou mít třeba do 10 minut, nebo lehce přes 10 minut. A nebo jestli mají být prostě delší a vydám jich vlastně do té doby méně, prostě nevím, nevím, vůbec nevím. A taky jsem totiž neměla konec k tomu videu. A chtěla jsem se s váma rozloučit, protože u těch posledních pár jsem to prostě nějak nezvládala. Přijde mi škoda, že tam ten konec není, takže ahoj a vidíme se příště. Byla bych ráda za like, jakoukoliv podporu, odběr nebo třeba komentář. Děkuju moc.